Ahoj, ještě jednou, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje, zdravím všechny Pařany a Pařanky. Já jsem před chvílí tady natočil video, kde jsem vysvětloval změnu pařanské doby, jízdní řád vysílání, v podstatě takový harmonogram, podle kterého se budeme řídit. Tam jsem mluvil o tom, že záznamy ze streamu budou vycházet vždycky v úterý, ve středu a ve čtvrtek, ale členové to budou mít jakoby možnost vidět okamžitě, že to bude uzamčený, a neřekl jsem vám, kde to najdete, ale no. Takže teď udělám další video, to bude snad kratší, když, jak se znám, tak to asi tak krátký nebude, kdybych vám teda vysvětlil ty výhody toho členství a zejména, kde najdete teda ty videa, jo. A vůbec, co to obnáší, to je někdo ani neví, že tady v Pařanském ráji může být člen. Tak vám říkám, můžete být členové, jo, hrdí členové Pařanského ráje. Tak, asi první vám začnu hned, kde ty videa najdete, jo, protože to vás asi nejvíc zajímá. Takže ty záznamy, které tady jsou vypsané z pátku, soboty a z neděle, když jsme na hlavní stránce Pařanského ráje na YouTube a zajedeme takhle myší níž, jo, ještě níž, ještě, tak tady je seznam videí, které se jmenují speciální bonusy pro pařanské členy. A hned ten první je pro všechny členy přednostně před zveřejněním. Jo, je tam takový semafor. Jo. Tam máte vidět krásně zelená, žlutá, červená. Jo. Zelená můžeme jet, tak jedete na videích. Tak tady najdete v této složce právě ty záznamy z těch streamů. Jo. Vždycky tam budou uložený a pak, když už to vyjde veřejně, jo, ten další týden, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, tak pak je z tohle seznamu odstraním. No, tady budou vždycky takový, který ještě nevyšly veřejně. No. Proč to tak dělám, jsem vysvětloval v tom předešlém videu. Je to i jeden z důvodů, jo, proč je dobrý být člen, ale má to víc důvodů, jo, protože ty videa ještě nejsou většinou úplně komplet cajk, jo, může to být chat chybět, může tam být horší rozlišení, může tam chybět třeba začátek, jo, někdy opravdu rozbitý videa, který YouTube pokazil, tak to nezveřejňuju, dokud to není v cajku, jo, že z 4K mi udělá 360p jako rozlišení. Ale většina se dá jako opravit, anebo mám jakoby záznamy lokální, takže tak. Tak to jenom, abyste viděli, jo, že to není jen tak hned okamžitě vydat záznam ze streamu, ale prostě členové to budou mít v té podobě, jaký je to možný okamžitě. No. A najdete to tady. No a členství přináší i další bonusy. No. Tady, co tam je vidět. Nikdy nezveřejněné záznamy. Jsou záznamy, které prostě se za ně buď nějakým způsobem stydím, nebo si myslím, že to bylo příliš důvěrný, anebo prostě ne moc zajímavý. Třeba bych dostal hodně dislikeů, ale zase se mi to video nechce mazat. A to může být cokoliv jiného i, no. Tak nevím, tak si myslím, že členové vydrží všechno. Tak to najdete tady. Vidíte, že tady je 20 videí, které vlastně nikdy se nezveřejnily. Vás třeba zajímá, co by to mohlo být, jo. Tak když budete členové, jak to zjistíte, můžete si to pustit. Potom je tady making of Pařanský ráj, jo, tak tady, jak to tady třeba ten YouTube dělám a takový, jak něco to, tak takový nějaký speciál bonus, jo, kterým taky je takový příliš osobní, tak to máte tady ve složce členové, to můžou si pustit. Jo, to je pro členy exkluziv, jo, tyhle ty jsou taky pro exkluziv, ne, ty jsou pro všechny členy, tyhle ty dvě složky jsou pro všechny členy a tyhle ty jsou pro exkluziv a výš, jo, pak je tam ještě Inside by Pařanský studio, to je něco podobného, jo, co se děje v Pařanském studiu, když přijde třeba nějaký host nebo tak, potom indie zákusky, co si nikdy neskusil, jo, tam jsou, pak jsou tam ještě pařanská historická videa, to je ten poslední, který není tam úplně celý, už se tam nevešel. Každopádně tam máte takový, který už jsem uzamkl, že si myslím, že jsem tam vypadal až příliš mladě. Jo. tak se můžete podívat, zavzpomínat, to jsou videa, které jsou staré třeba 4 roky i víc. Takže to tam najdete. No a to není ale všechno, protože členství přináší toho daleko víc. Tak si to projďme. Pařan Life je úplně nejzákladnější členství, který je zároveň nejlevnější, to stojí tam 29 korun jenom, jo. Jako párek v rohlíku měsíčně, jo. Za měsíc, jo. Není to za den, takže to se dá přežít, na to si myslím každý v práci ve svý vydělá. Co vám to přinese? Máte tady věrnostní odznaky vedle jména v komentářích, jo, odznáček takový pěkný barevný, který se vám i mění podle toho, jak dlouho jste členové, tak se vám pak víc žloutne do pařanské žluté barvy. Začínáte zeleným jako zelenář. Pak tady jsou emoji, tak máte tam speciální emotikony pařanské, vtipné, možná, že jsou vidět, no. To si v chatu ne každý může dovolit vyvolat. No, Rudolfa, Teresku a jiné věci. Pařcoin, logo. Tohle můžou dávat jenom všichni členové. A když se mluví o těch odznakách, tak samozřejmě jsou tady i vidět. No, zelená až žlutá. Co úplně bije do očí. Tady to třeba tolik nebije na bílém pozadí a v chatu to je vidět hodně. Tak, máte možnost mít i kolotoč. No. Taky fajn, točíme vždycky na streamu kolotočem, vytočím vám pařkojny. Pařcoin, to zjistíte na webu, co to je. Můžete mít interakce, můžete mít merch, hru, napsání i hru normálně. To jsou takový bonusy, taková virtuální měna, kdo to nezná. Tak, videa před zveřejněním, to je to, co jsem tady před chvílí ukazoval. Speciální přenosy občas se může stát, třeba když si chci něco jakoby vyzkoušet a nechci úplně se strapňovat na streamu, protože tu hru neumím, jo, tak je mi zase líto jenom si to tak hrát a pro sebe. Třeba by mi někdo poradil s členem. Tak udělám stream speciální, jo, který je jenom pro členy. Oznámím členům v komunitě, jo. Tam je komunita, nahoře vidíte záložku a tam můžu dát jenom, že z toho zobrazit třeba jenom členům. Ale v komunitě můžu dát něco, co se třeba všem. Takže je dobrý mít tam nastavený právě ten zvoneček na všechno, aby vám přišly i ty oznámení, ty komunity. No a může se stát, že bude stream prostě jenom pro členy. Nějaký speciální. Takže tak. Přístup k neveřejným livestream záznamům. Jo. Z živých vysílání. Takže to jsou ty, jak jsem říkal, někdy nezveřejněné záznamy. Takže většinou takový třeba speciální přenos, který je jen pro členy, že se nechci jako to cvičnej třeba na nějakou hru, tak ten potom vlastně přijde k neveřejný záznam pro členy. To znamená, že se nikdy nezveřejní. Ale tady to jako zůstane těm členům, ty si to pustit můžou. No. Poděkování ve videí, tak jako vždycky pozdravím a tak. No, exkluziv. Tam má právě přístup k různý nějaký účast v TV, máte tam odkaz, můžete si pustit celý týden prostřena. Making of Pařanský ráj, jak to tady třeba dělám, tady ten YouTube. No. Insight taky, co se tady uvnitř děje. Historii Pařanského ráje a dostáváte i měsíčně pravidelně 100 pařkojnů exkluzivové. Bronzové dostávají pařkojnů víc od 100 pařkojnů, takže mají 200. Plus ještě pokud jste tam nebyli, tak přijďte se podívat na pařanský Discord, tak vám tam dám roli, ale je dobrý si o to požádat, jo, abych si vzpomněl a pak vám tam to, hlavně musím vidět, jak jste na Discordu. Budete mít přednostní potom mluvčí, jakoby přednostní role mluvčího, tak to je napsaný. Budete lépe slyšet než ostatní a tak dále. Budete i v závěrečných titulcích, to je pěkný, že vás potom vyjmenovávám na konci. Silver to má vždycky, to stoupá, takže platí všechno předešli plus něco navíc. Tak Silver má víc pařkojnů, má ještě Silver roli, tak má ještě větší na Discordu. a v titulcích je ještě víc vidět, je větší, jo, stříbrný, no, je cennější než bronz, ale furt je to, i ten bronz je pěkný. No a zlato je samozřejmě nejlepší, gold, tak ten má všechno zmíněný, je v zlatě v titulcích a velká výhoda je ta, že má každý měsíc možnost mít jednu hru na přání, jakoukoliv z retra nebo i moderní, kterou mu odstreamuju. To je super, to jinak stojí hodně pařkojnů, taková hra na přání. A ještě navíc je v závěrečných titulcích možnost, že by tam mohl mít nějakou adresu, třeba na web, na Facebook profil, kdekoliv, třeba pracovní nebo takhle. Jo, a to se může jako vyplatit, protože mu vlastně budu dělat na každém streamu reklamu. A tak reklama. Už musím jako uznat, že to efekt má, protože jsem už takhle někomu reklamu dělal a vydělal si. Jo? Takže mě samotného potěšilo, že to efektivita je. A to byl fotograf a dostal hned zakázku potom v divadle, no, slušnou velice, no, na focení. No. Takže měl tam profil. No. A to už je díl, ale fungovalo to, takže sice ten gold jako oproti silveru je cenově teda úplně jiná kategorie měsíčně, ale ta reklama, ta dělá hodně. No, to, tak víte, musí se trošku to přizpůsobit mým možnostem a podpoříte tím Pařanský ráj, no, abych to tady mohl všechno hezky zvelebit a tak. No. Zejména já už teď mám hodně lidí, kteří nějakým způsobem dost tomu Pařanskému ráji pomáhají a chce to nějakou motivační bonus pro ně, no, což není jenom Pařcoin, takže už i reální peníze jako, no, dávám. No. Ale když se to takhle dává z členství, tak je to v pohodě. No. Takže tak. To jsou recenze, novinky a sestřihy. No. To bych časově už prostě nedával. Takže jsem hrozně rád, že pomáhají. Furt je to jako v rámci symbolické ceny. Tím ještě se nemůžu dovolit platit nic víc. Ale kdyby vás to zajímalo, tak třeba za recenze profesionální weby dávají recenzentům hru a 1000 korun. To bych zkrachoval. Jo. Takže to si dovolit nemůžu. Ale zajistím tu hru, aby mohl hrát a dostane nějaký pařkoň. Za recenze se nemůžu moc takovou. Ale za novinky, jo, když by někdo, to už mám Jokera, ale on teď je dost vytížený, tak tam se dá taky. Záleží, jakákoliv pomoc je dobrá. Zkuste se nabídnout sami. Jo. A domluvíme se. Budu rád. Jo. A když už, tak nejmenší pomoc je stát se tím členem a tím pomůžete hodně. Jo. I ten nejmenší člen live a vyplatí se vám to. A to je asi tak všechno. A nežebral jsem. Ne, já jsem dřív tyhle ty zpeněžení a tohle se přiznám. A když to měli ty ostatní, jsem říkal, to někdy mi nebo to připadalo jako žebrání. Ale tady mi to přijde, že to žebrání není, protože já vám tady za to nabízím poměrně dost jako bonusů, který prostě se vyplatí. Takže to vám nabízím službu. Jo, to není žádný žebrání od donate. To je tak. Mějte se a na viděnou. Zdar se, pař.